Brášku, založili jsme nový kanál, kde nalezneš stará, ale i nová lore videa. Neváhej a dávej odběr. Jdu si nahezl asi zechcat záda, no. Já jsem tady. Brbe. Ulala. Čet. Ok, trefený V, let's go. To se mi většinou nepovede, trefit první Včko za Brenda. To se jmenuje Free Palestine. Ty bude dostává dobrý čoudy, nic na něj kurva. Why you bully me? Jsou rozebraní maličko, že? Už nervózněj, nervózněj, kaloši. Tak já nevím, koho jdeme teďka, ale. Nejsem úplně jistý. Ok, kde bude tenhle zvrt? Okej, okay, on je dead, ne? Až! Kurva. Mezi minionama to asi nedáš úplně, kámo, mám takový pocit. Moje chyba. My bad. Sorry, to bylo greedy, no už. Půjdu masku asi jo, že? Jo, půjdu masku. Mají dva tanky. No. Co s tím uděláme, Alešu? Nabídeme si demáš? Ty vole. On je naštvaný. Píči. Anyone help? Asi ne, co? Asi jsem v píči prostě. Tak dobrý. Yikes. Yikes. River. 4 v riveru. Jo. Je hotovej, no. Nevím, co nacvičuje, vole. Ten bot je autofilnutej, podle mě, ten enemy. To je špatný. Jsou mods špatní. Děkuji, zbojníček, děkujem pěkně, hej. Rozjeb to, Alistára, prosím tě. Tak. A i tohto kokotka. 4-0 kaštán. Ty vole, proč mají každou lepšího mýdaře dneska? Já jsem to přišel, já bych asi měl vytáhnout zase týjevko, že? Vytáhnout svoje týjevko. A ona dostává genky, to vypadá, no. Kdyby counter gank. Ty pičo, dobrý shutdownník. A tady Yone ještě, no. Žlutá je krutá. Tak si ho nabídněte, no. No tady Nocturna, o můj bože. Pičo. Ale kill má Alistar ze mě, to je dobrý, ne? Hello, tak to se nepochápal, co ho tady provedl. Tam odevzdal kill, kamarád. Tak asi o mě nevěděl, no, nevím. Není skočej pod tower. To mělo zabít, ne? Ty jo, dobrý. Tak je máme všechny, jo. What the fuck? Co udělal ten kaštán? Ty vole. Umří, kurva. Přesně se tady houpat na liáně, vole, tady nejseš v džungli. Jsem je vykombil docela, bych řekl. Ta věcička. Je to rádně pěcička, tahle ta věcička. Ty vole, my vyhrajem. Ty vole, napte ty kurvy. Prosím. Ty vole, ta ruská. Ještě zdechla, kámo. Kog'Maw v Nocturne, Shyvana, Skarner a Trina Mer, další adepti na rework. No, Shyvana má mít rework nějak, ne? Jsem slyšel něco.
A to už dávno říkali. Už před dvouma sezónama říkali, že má být ten World Cup. A pak je korona, my to nestíháme. Jak je korona, tak my nemůžeme ve studiu vymýšlet šampiony, víš? V budově. Zavření. Čo? Dostaneš damage, kamaráde, trošku řekl bych. Ty pičo. A tak zabolal jsem trošku, no. Jaj. Hey, anyone? Jo, vy umíráte, aha. To je na píču, no, v tomhle. Když za tohohle supporta vardit, tak na tohle supporta bys ani neměl chodit vardit asi, no. Umírá nám Lux na midu, no. Teď Baron? Já tady trošku překvapím. Si to půjde. Oni ani nejdou, aha. To já nemusím se tím dostat vůbec, no. Ajajajajaj. Píš, jsem to myslel? Ty vole, to mě poser. To jsem myslel o strašný milimetr, ale mám takový pocit jako, no. Ty vole. Píči vole. Jeblej Raptor. Mocnej jo, ne docela. A co ty děláš, vole, kam? Tyhle, trkou jsem, na. Tak nic no, my asi máme prohrát. Já nevím, ale jako, co jako děláme, vole? Proč jste tady, vole, hantil až semka? Proč útí, vole, dneska? Proč útí hnedka ten Nocturne, debil? Já nemám slov. Já nemám slov, on zaútí zaka prostě. Full tank zaka ten Nocturne. Ježiši. Já už nechci hrát. Ty vole. Je odchycený, se mi zdá, ne? Ho zabijíme. A nám pušil bot, no. Paráda. Akšan oživil dva, vole. To je super. Je tady Zak? Vole. Kurva. Bacha, jo ne. Engageu 3v5, hele, se mi zdá. Ty neměli, ne? Otázkou je, jestli nás zabije všechny sám Ezreal, no. On hraje Urf ten Ezreal, hele. Vidíte to? Jo, ne? A teď musíme, nesmíme jim nechat soulu, no. To soula, kámo. Bojím se tam jít docela. Barona pak musíme ještě, no. Musíme. To dáme, ne? 5v3. Ty pičo, dobré, no. Takže tohle má mrda. No. Teleport tady. OK, finish the game. Finish the fucking game. Bra. Čo, tak kdo bude mít největší damage, co? To bylo tak těžký, ale vyhrát tady to. Paráda. Dobré. Ok, kdo měl největší damage? A Draven. A Ezreal. A pak já teda, no, dobře.
čau, jestli se ti video líbilo, nezapomeň líznout lajčík, pověz do komentářů, z čeho si dostal infarkt a hlavně odebírej se zvonečkem. Yo,